Nacht wo an den Kopf. Okay. An die andere Seite. Ja. Okay. Dann an den Expo, tady máš té bojní pistole, to je pistole. Andy! Andy, koukni! To je pistole do vody! To je pistole do vody! Počkej, to ti vyruším dáreček. Tak. Bombonek, jo? A pusinku. A pusinku, Aničko, tady. Já to vidím pusinku.